Ale začnu teda prvníma novinkama a chtěl bych se možná nejdřív podívat na dotaz našeho Discordu od Květinky. Ptá se, jestli se dá hrát na quadro kartách. Já jsem tuhle otázku jen tak zahlídl a říkal jsem si, že si to uložím a že si to odpovíme na streamu. Quadro karty jsou přesně tyhle. Jsou to karty zaměřené spíš na tvůrce nebo spíš na práci v 3D programech a podobně. Vyloženě to je třeba pro architekturu. Nevím, je to hodně, není to zkrátka mířený na hráče, ale je to spíš mířený na práci. Konkrétně tahle grafická karta RTX 4000, je to dá se říct novinka, má srovnatelný nebo spíš úplně stejný čip jako třeba RTX 3070 Ti, tady máte v hezký tabulce od kanálu Hardware Unboxed, akorát že tyhle quadro karty běžejí na nižších frekvencích, takže horší výkon, mají ale naopak dvojnásobně větší paměť, což jako dneska ve hrách 16 GB úplně nevyužijete, 8 GB tam je stále tak nějak akorát, ale do budoucna rozhodně větší úložiště se hodí, takže tohle je příjemný plus těch quadro karet. Pak tady máme ještě rozdíl v těch rychlostech pamětí, ale ještě velký rozdíl je teda spotřeba. Quadro karty jsou výrazně úspornější. Vidíte, 140 versus 290 W, to je docela velký rozdíl, takže i je tam potřeba menší chlazení a to je i důvod, proč quadro karty jsou třeba pouze jednoslotový. Vidíte fakt, že to je fakt slabůčká grafická karta. Co jsem teda chtěl ukázat, je tohle srovnání z kanálu Hardware Unbox, který srovnával grafické karty a vlastně výkon těchto quadro karet. A A4000 model quadro je srovnatelný s RTX 3060 Ti přibližně. Což když si tak vezmete, karta RTX 3060 Ti se prodává aktuálně na Alze za přibližně 25 000 korun. A quadro karta se prodává za 31 000 korun, takže máte tam poměrně velký příplatek, ale máte tam, jak jsem říkal, vyšší paměť, ale tohle je zrovna zase model 8 GB. Koukám, že jsem vzal jinačí kartu, než jsem chtěl. Pozor na to, že RTX 4000 a RTX A4000 jsou dva různý modely, tahle má teda pouze 8 GB, takže tohle by se teda už vůbec nevyplatilo. Akorát tam teda máte menší spotřebu. Já když vám tady ještě ukážu konzumace elektřiny, tak vidíte, že RTX A4000 grafická karta žere o hodně méně než ostatní grafické karty, které jsou mířené na hráče a mají spotřebu, nevím, kolik těch třeba 290 W. Kuba píše, to je asi stejná otázka, jestli se dá hrát na Macu. Dá, i když bych místo MacBooku doporučil klasickou podložku na myš. Je to tak. Teďkon už ta situace totiž není taková jako dřív, protože dřív jsem koukal, že quadro karty se prodávaly opravdu výrazně na nižší ceně, nebo měly nižší ceny, než grafické karty pro hráče. A konec konců, když aktuálně scháníte grafickou kartu za třeba 10 000 korun, tak tam jsou jenom ty quadro karty, ale tohle jsou opravdu slaboučký karty, třeba model P1000, P400, a ty jsou sotva srovnatelný, já nevím, s třeba GTI nebo GT 1030, takže tam doporučím spíš koupit tuhle klasickou grafickou kartu pro hráče, která stojí 2800 korun oproti třeba 4090, takže je to velký rozdíl. Takže aktuálně, abych zodpověděl na tu finální otázku, jestli se dá hrát na těch quadro kartách, tak samozřejmě, jak jste viděli, dá. Není tam výkon jako na té RTX 3070 Ti, i když tam jsou stejný čipy, protože ta quadro karta má horší chlazení, je jinak dimenzovaná, ale v aktuální situaci se to za stolik nevyplatí. Kdyby ta cena byla různá, ale ono se to aktuálně stabilizovalo, tak teď se to příliš nevyplatí, ale případně se na quadro kartách hrát dá. Oni tam jsou ovladače přizpůsobený třeba pro programy jako je DaVinci Resolve a tak dále, třeba pro ty 3D programy, takže pokud v tomhle pracujete, pro vás se ta karta vyplatí a případně víte, že si na tom čas od času ji zahrajete. Ten výkon tam není špatný, ale není zkrátka tak dobrý jako u těch stejných modelů pro hráče. Kuba píše, quadro karty nedostávají herní drivery. Je to tak. I přesto ale, že nedostávají herní karty, tak se pořád na nich dá hrát. Nevím, jestli tam jsou úplně nějaký bugy ve hrách. Myslím si, že akorát tam je právě ta horší optimalizace pro snímkování, že nemáte tak dobrý výkon. Ale jinak by se na tom v podstatě mělo dát hrát úplně normálně. Jenom tam nemáte ty specifické drivery pro jednotlivý herní tituly.